jsem Matěj, jsem bratranec Edy, tej, přenovec tety, mám tam mamku, ahoj mami. Hodně lidí, co tady dneska je, co mě znali už dřív, tak by řekli, že zrovna já v životě nemůžu uvěřit Boha. Já jsem byl strašně naegovaný, myslel jsem si, že všemu rozumím, byl jsem arrogantní. Všechno jsem znal, všechno jsem věděl, všude jsem byl. A hlavně Bůh nedává smysl. Takže to prostě není pravda, když to nedává smysl. No ale je to jinak. Jsem tady a je to díky jedné takové mojí asi obrovské chybě, ale zároveň mě to dovedlo sem, tak jsem to rád. Dřív jsem byl hodně ve světě, myslím si, že mnohem víc než kluci. Párkrát jsem byl u soudu, hodl jsem trávu, pil jsem alkohol, bral jsem drogy aktivně, nic dobrýho. Ale vlastně jednou jako jsem byl jako v mega problému. Byla to nejhorší věc v mém životě, nejhorší období, největší chyba mého života. Byl jsem stíhaný policií a dal jsem jí do vězení, kdyby to dopadlo špatně. A nevěděl jsem, co mám dělat, nenacházel jsem útěchu vůbec nikde, v drogách vůbec ne, v alkoholu taky ne, v lidech taky ne, protože nikdo mě nemohl chápat. Nevěděl jsem, co mám prostě dělat. A tak když jsem jednou ráno jel autobusem do školy, tak já nevím ani jak, ale prostě mě napadlo, že možná Bůh mi může pomoct, nevím jak. A řekl jsem si, že vlastně když Bůh jako ví všechno, tak já ho nemůžu obelhat, já mu jako nemůžu od něho žádat pomoc s tím, že to vlastně s tím nemyslím vážně. Takže jsem věděl, že to je všechno nebo nic prostě. A řekl jsem si, že to zkusím, a jelikož už kluci, kterou byli věřící, tak jsem šel za tebou první na tenise. A něco mal jsem se vyptával, hodně Bible, jak se modlit, co mám dělat. Svěděl jsem se s tou situací, protože o tom možná ještě ani nevěděl v tu dobu, nevím. A tak mi to poradil, vypadal, že má radost, že se na to vůbec ptám. A já jsem to začal jako dělat, co mi toho řekl, co mám dělat prostě. Začal jsem si číst Bibli, ale jenom se situace zlepšila. Nebo situace se nezlepšila, ale já jsem měl klid už. Tak to bylo lepší spíš. A taková zajímavá věc se stala, že jsem chodil do posilovny zrovna a Eda mi říkal, že se ho Kuba, kamarád náš, co je tady vedle, ptal, jestli já někdy v životě uvěřím. Eda mu říkal, že v životě nemůžu prostě, není šance. A dva týdny na to jdu do posilovny s Edou a říkám mu, no Edo, víš, já teďka čtu Bibli. Asi věřím v Boha. Tak teda moc nechápal, ale jsem rád, že to přijal. A tak no, vlastně od té doby jako to bylo relativně lepší. Nakonec než jsem ve vězení, jsem tady. Nakonec jsem opustil všech těch zlých cest, co jsem dělal. Neříkám, že jsem dokonalý, ale myslím si, že všechno se spravuje, všechno vede Bůh, snažím se o to aspoň. A jsem fakt rád, že jsem ho mohl vůbec poznat. Je to určitě více lidí, co z nás tady uvěřilo, kteří ho poznali v tu nejtěžší chvíli života. Myslím si, že v ten moment totiž Bůh nejvíc pracuje, protože my nejvíc hledáme, protože nás nikdo nemá, nechápe prostě. A všem, co tady jsou a nevěří Boha, myslí si, že neexistuje, je to blbost, blábol, tak já jako vám přeju, abyste se nedostali do situace, že byste ho museli hledat, že byste byli v tak hnusné situaci, že byste ho museli hledat, ale zároveň vám přeju, ať ho můžete poznat, ať prostě, ať se vás vede, ať se vás dostane do té možnosti, kdy se vám může nabídnout a ať se tomu nebráníte, protože i když je to občas náročné, občas je to až jako možná dokonce, nechci říkat, ale jako horší, než kdybych neuvěřil, ale zároveň to stojí za to prostě, protože co víc si přát, než mít království prostě nebeské. Za to jsem fakt rád a přeju, ať ho taky můžete poznat, vy nevěřící, a díky mamce za to, že to přijala, že jsem uvěřil, díky jsem, že to přijala, než uvěřila sama. Díky klukům, díky mým přátelům, že mě podporovali, díky Edovi, Teovi, Tetě a dalším kamarádům prostě, že mě podporovali, vedli
a že mě furt mají rádi. Díky moc.